Frekvence 1, Press Club. Luboš Procházka a host. Zpěvák a spolupracovník zesnulé zpěvačky Věry Bílé, Jan Bendik, je hostem Press Clubu Rádia Frekvence 1. Dobrý den. Dobrý den. Jak se vyrovnáváte s odchodem vaší kolegyně, se kterou jste měl v pátek vyjet na turné? No, tak včera jsem to nesl hodně těžce, protože jsem celý den, vlastně dá se říct, probrečel. Protože tím, jak jsem ji poznal a jak mi přirostla k srdci, tak mě to hodně dostalo. No. Dneska už se z toho tak nějak dostávám a pořád tomu nechci věřit. A včera jsem měl zkoušku s kapelou a pak jsem vlastně viděl to prázdné místo, kde ona seděla. Tak jsem ani nemohl dospívat ty písničky, které jsme zkoušeli. A tam vás ta zpráva zastihla na té zkoušce? Ne, my jsme přiletěli z Dubaje, my jsme byli na dovolený a hodinu po tom odletu jsme byli vlastně doma a dozvěděli jsme se to vlastně přes novináře, který nám volali, jestli je to pravda. My jsme o ničem nevěděli, takže nás to taktéž překvapilo tak stejně jako je. A pak jsme vlastně se snažili dovolat těm nejbližším od Věry, od paní Věry, a pak to teda potvrdili, že je to pravda, že ji odnesla vlastně záchranka a že zemřela vlastně na zápal plic a zemřela ve spánku. Takže... Vy jste mluvil o zkoušce, kterou jste měli, na té zkoušce měla být včera? V ten den tý smrti? Ano. Pak jsem vlastně dělal živý vysílání na Facebook, kde jsme vlastně každý z nás i z té kapely promluvili a řekl něco pro fanoušky ohledně Věry a tam to bylo strašně silný. To bylo moje asi takový, jak to mám říct, nejsilnější živý vysílání, který jsem kdy dělal a fakt nedokážu ani popsat, jak to bylo těžké včera. No. Váš Facebook i noviny a weby byly v minulých týdnech plné fotek z vašeho setkání, z vaší přípravy toho turné, takže logicky je jasné, že to člověka vykolejí. Kdy vy jste jí viděl naposledy? Naposledy jsem ji viděl před odletem, to bylo nějak 8 nebo 9 dní zpátky. Takže minulý týden. No, minulý týden. A jak působila? A právě, že to chci teďka zrovna říct, že já jsem z ní byl hodně překvapený, protože já jsem zrovna přijel z jednoho koncertu na tu zkoušku a když jsme vystoupili z auta, slyšeli jsme vlastně venku, jak zkouše, jak paní Věra zpívá a ona za sebou dala 20 písniček, úplně naplno. A hlas? Hlas právě byl úplně, jak kdyby jsem slyšel tu starou Věru z těch starých písniček a říkáme, tyjo, tak to bude hustý, na to se strašně moc těším. A vůbec jsem nevěděl, že to takhle jako suprově dává. Přišli jsme dovnitř, ona měla strašnou radost, začala tancovat a prostě úplně plná energie, vůbec nebyla žádná... Na nic se nestěžovala. Vůbec. Neříkala, kluci, nemusím to zvládnout. Absolutně. Na co jediný si vždycky stěžovala, tak to byly nohy, že jí bolej. Mm-hmm. Že ona úplně nemohla moc chodit. Takže to byla jediná věc, na kterou si stěžovala, ale že by bylo špatně, nebo že bychom postřehli něco, co... A my bychom to samozřejmě poznali, kdyby bylo špatně, ale fakt vůbec ani trošku. Vzpomenete si, co vám řekla naposledy právě při tom setkání před těmi 9 dny? Naposledy, než jsme odešli ze zkoušky, tak mě přemlouvala, ať zůstanu. Že bez mě... Jako v ten den? V ten den. Ať zůstanu, protože oni tam ještě něco řešili a ona tam s nima nechtěla být samotná, tak mě přemlouvala, ať tam zůstanu, že trhám partu a chtěla ode mě koupit nějaký parfum hezký. To mi naposledy řekla. Ona v některém z rozhovorů říkala, že vás bere jako vlastního syna. To jste věděl? Že toto prohlásila? Pořád mi to říkala dokola, pořád mě hladila a držela mě za ruku a že jí připomínám jejího syna a že mě tak aj bere. A právě to mě tak k ní tak nějak přiblížilo, protože jsem jí začal brát jako svoji vlastní rodinu. Já jsem paní Věře neříkal jménem, říkal jsem jí teto. Mm-hmm. A bylo to ten vztah náš byl za ty 3 nebo 4 měsíce, co spolu jsme jako spolupracovali, tak se tak krásně přiblížil, že teď je to pro mě fakt těžké, jako kdybych přišel o někoho z mých nejbližších. Ona se samozřejmě stala tou bližší, ale jako by to byla moje rodina, tak to tak beru, protože já jsem ji poslouchal od malička a... Podle aktuálních informací bude poslední rozloučení 23. března v Rokycanech. Předpokládám, že dorazíte. Samozřejmě, že přijdu, že dorazím. Zvažujete případné nějaké vystoupení nebo s kolegy z kapely, že byste jí vyprovodili písni či hudbou? No tak vlastně v pátek jsme měli mít společné turné s paní Věrou.
A jenom chci všem říct, že turné pokračuje. Bude pokračovat vlastně na počest paní Věry. A první koncert začíná v pátek v Sokolově a druhý den v Rotavě. Takže kdo bude chtít, tak přijďte si zavzpomínat na Věru a myslím si, že to bude hezký, protože ona si přála tam být, takže si myslím, že tam s náma se svojí duší a duchem bude. Když se vrátím k tomu poslednímu rozloučení, takže uvažujete o vystoupení nebo o nějakém hudebním doprovodu toho rozloučení přímo v těch Rokycanech? Pochopil jsem to z toho. Nebo to v těch Rokycanech to bude strašně těžký a já nedokážu asi jako úplně odspívat ani to na to, že bych jako já budu na tom pohřbu a bude to tak i tak na mě těžký na to, že abych tam zaspíval něco. To asi ne, no. Říká v Pressklubu Rádia Frekvence 1 Jan Bendik. Frekvence 1 Pressklub. Každý den aktuální host. Už jste naznačil, že turné bude pokračovat. Nicméně, když zůstaneme u paní Věry, jak vy jste vnímal její život? Vy jste naznačil, že od malička jste ji poslouchal, fenomenální zpěvačka, úspěchy po celém světě, pak ale i ta negativní stránka života. Během té negativní stránky jste to asi pozoroval, zkoušel jste ji třeba v té době kontaktovat, nebo říct si někomu, že byste tam mohli zajet pomocí, nebo jak jste to vnímal, ty problémy, které ona měla? Já to vnímal tak, že každý padne na dno. Každý má nějaký svoje démony. A to, že ona jich měla hodně, tak já jsem to bral úplně normálně. Jako já když jsem jí poprvé potkal, tak to bylo v Sasazu na našem takovým společným koncertu, nebo byl to vlastně festival Camoro, kde ona tam vystupovala. A zrovna to bylo v tu dobu, kdy oni psali Škaredě a tak, a já jsem za ní přišel a i tak jsem se před ní uklonil a vzdal hold vlastně tomu, co dělá. A mě vůbec nezajímalo to, jestli píšou, že je zadlužená, nebo jestli někde prohrála své peníze na automatech. To jsou prostě věci, které mě nezajímaly. Mě zajímalo to, co z ní šlo, jaký člověk to je a jestli dělala něco špatného, nebo jestli za sebou má něco špatného. To může mít každý z nás. A ten návrat na scénu, který ona chtěla, těšila se na něj a měl být tento týden v pátek, k tomu jste ji vyzval vy, nebo ona sama to tak chtěla, abyste přišel s myšlenkou ze svojí kapelou, jak ji vrátit na scénu? Tak Lenz, já se znám vlastně s jejím manažérem Robert Horvat, který nás oslovil na turné. My jsme na to samozřejmě okamžitě kývli, protože to byl můj sen vystupovat s Věrou. A pak vlastně můj manažer Lukáš Raymond, ten vlastně přišel s nápadem na song a videoklip právě v rámci toho turné, tak jsme vlastně během 3 týdnů naplánovali nahrávání ve studiu, pak jsme šli točit videoklip a pak vlastně z toho vzniklo tohleto všechno, takže já jsem na to kývil okamžitě, když ta nabídka přišla. Asi jste to na ní viděl, že se těší na návrat na scénu, nebo pochybovala o sobě? Vůbec, ta, jako já musím říct to, že ona od začátku, jak věděla, že půjde na turné, tak se na to strašně moc těšila. Pořád opakovala to, že po 15 letech se vrátí na pódia. Samozřejmě mezi tím měla nějaké vystoupení. Ale ne takhle velký, jako s kapelou živou. A ona se na to strašně moc těšila. A když jsme byli ve studiu, tak tam jsem poznal, jaká ona je profesionálka, že tam začala prostě diktovat, že to tak nebude, že to bude takhle a takhle, že tam někdo prostě tam bylo v pozadí nějaký tón, který tam absolutně nebyl slyšet. Ona to zastavila. Řekla, ne, takhle to nebude, ty to zahraješ takhle, z týhle tóniny, z tamtý tóniny. A my jsme na ní všichni čem měli a říkám, wow. Tak. A v tu chvíli byla přísná nebo milá, když určovala, že tam je chyba, musí to být tak, či onak? Když jsou chyby, každý umělec je přísnej. A ona samozřejmě si dopla za to svoje. A šel z ní respekt. A šel z ní respekt, jako ona mi řekla, ať to naspívám takhle, a já jsem ani nacekl, šel jsem k mikrofonu a naspíval jsem to přesně, jak ona chtěla. Ale byla strašně hodná, ale jakmile prostě je něco špatně, tak každý umělec ve studiu je prostě od něj dál všichni. Pokud jde o vaší podporu, její osoby, její kariéry, tak kdo vás přivedl na její písně? Byli to rodiče, nebo to, že se ve vaší komunitě vlastně její písně poslouchali více, než třeba v té běžné, protože ona byla daleko více slavná ve světě, no jasně, než tady u nás. Tak se ptám, kdo vás přivedl na její hudbu? Jestli jste si ji sám vyhledal, nebo si pouštěli rodiče? Já právě, že tak od malička si pamatuju to, já si pamatuju na písničku Amen, kterou naspívala právě s lidma z Gypsy Kings.
A ta spolupráce se mi jejich strašně líbila. A když jsem byl malý, tak táta tuhle tu písničku pokaždý v létě pustil na plný pecky v autě, když jsme třeba jeli někam k vodě, a ta písnička se mi strašně zalíbila. A já jsem se táty ptal, jak se jmenuje ta paní, co tam zpívá. On mi řekl Věra Bíla. A od té doby mě bylo kolik, asi 6 roku nebo 7 roku, a od té doby jsme jeli všechny její písničky. Samozřejmě můj táta, moje rodiče, moje rodina znali její písničky, hrávali, ale já jsem si všiml až u téhle ty písničky, co ona je zač a kdo vlastně je. Takže mi pak táta a rodina vysvětlili, že ona je velká hudebnice, že cestuje po celém světě. A tak jsme to rodina vnímali. Říká v Pressklubu Rádia Frekvence 1 Jan Bendik. Frekvence 1 Pressklub. Každý den aktuální host. Já bych v závěru našeho rozhovoru opustil Věru Bílou, kterou tímto zdravíme tam nahoru, a vím, že to je pro vás velmi citlivé téma. A rád bych se vás ještě, když už vás mám v Pressklubu Frekvence 1, kde se většinou řeší aktuální témata a to, co se děje ve společnosti, zeptal na právě odvysílaný seriál Most. Hodně diskutované téma v České republice. Sledoval jste ho? Ano, velký fanoušek, vždycky Most. Byly dvě skupiny lidí, které jedna skupina hlavně z Mostecka kritizovala ten seriál, protože tvrdila, že takhle se tam už nežije, je to jiný. Druhá skupina, která zase říkala, že to je krásné vykreslení české společnosti. Jak byste to vnímal? Já jsem to právě... Mně se ten seriál právě líbil strašně moc jenom kvůli tomu, že je to všechno tak reálné. A všechno tak výstižné, že jsem to nedokázal jako pobrat. Každý díl mě strašně moc bavil a překvapoval. A právě on to i Franta, ten, co tam hrál, tak ten vlastně zmínil o té klubové kartě. Ono to tak opravdu chodí, já jsem to taky jednou zažil. Ano? No samozřejmě. A když to tam jako... práskli ven, jakože nemáte klubovou kartu, nemůžete tady sedět, tak ono to tak opravdu je. Takže to se mi strašně líbilo, že jako víte co, jako on to člověk musí brát trošičku s nadsázkou a to samozřejmě, že tam jsou nějaký ty scény trošičku přehnaný, ale já jsem to tak nebral. Mě to strašně bavilo. Byl jste už v slavné mostecké restauraci Severka po tom natáčení nebo během toho vysílání? Já jsem měl právě tu možnost hned po prvním díle, co jsem viděl první díl Mostu, tak jsem zrovna měl vystoupení v Mostě, poblíž té restaurace, a já hnedka s Lukášem musíme někde tady najít tu Severku, třeba to prostě někde tady poblíž je, tak jsme se podívali na mobil, nemohli jsme to najít tam, tak jsme se ptali místních lidí a oni říkali, jo, tam, tak jsme tam přišli. A říkám, tak to je bomba. Zajímá mě váš názor, takže jsem zjistil, že jste fanoušek. Ještě jedno důležité téma hýbalo českou společností v posledních měsících, a to slova prezidenta Zemana o tom, že grafie, jak pracují. Vy taky pracujete, jste velmi úspěšný. Tak také jste vnímal tuto kauzu a co na ní říkáte? Tak co na ní říkám, co bych na ní měl říct? Jako, Urazilo vás to, ten výrok? Tak urazilo, jako ono to... Jako házet takhle všechny do jednoho pytle, ono mi to přijde jako úplně prostě trapný, jo. Co na to mám říct, jako... Nicméně připouštíte, že v celé té komunitě se ta situace zlepšuje, že přeci jenom ano, jsou problematické oblasti, problematičtí lidé, ale že přeci jenom už nejsme v 80. 90. letech, kde se Romové považovali za... Takhle, já bych chtěl vždycky jako nejvíc říct, že lidi navenek nevidí to dobrý na Romech, protože se píše vlastně jenom, když se něco stane. A třeba já jsem měl teďka možnost vystupovat v Chánově. Uh-huh. Dávám jenom příklad. Ano. Vystupoval jsem v Chánově a teď jsem se bál, říkám, co mě bude čekat, protože já jsem vlastně Chánov znal jenom skrz média, jak se o tom psalo, jaká je tam špína. A je tak děsný? A já jsem přišel a tam byl jediný panelák, který byl pozbořený, ale ostatní krásně čistý, uklizeno tam je, lidi tam jsou neskutečně hodní a vůbec to tam nebylo tak, jak je to popisovaný v médiích. Ať se každý podívá kolem sebe, nebo ať se klidně sebere a jede na výlet do Chánova a přesvědčí se sám, že to tam už takhle vlastně není. A strašně mě to štve toto, strašně, protože vlastně lidi vnímají jenom to zlý, ale ať se podívají kolem sebe trošičku víc a uvidí tamhle dělat chodníky vlastně Romáky, po kterých oni teďka lidi chodí, nebo jsou víc věcí, které já znám, víc Romáků, který já znám, který prostě fakt jako makaj a starají se o svoji rodinu.
Nechtělo by to lepší osvětu i mediální, i třeba prostřednictvím vás? Protože vy o tom mluvíte otevřeně, tak jak jste to zažil. Já se tak aby se lidem otevřeli oči? Já se o to právě... Otvíráte oči i mě v tuto chvíli, tak... Já se o to právě snažím, abych tohleto dokázal lidem a hlavně mladým Romákům. Protože vlastně Romáci mladí nemají žádného mladého idola, který by jim ukázal nějakou cestu. Možná mají hvězdu seriálu Most. A právě, že se mi strašně líbí, že v tom Mostě můžou vidět, že oni si taky můžou zahrát v seriálu, oni taky můžou mít možnost zpívat tak stejně jako já, říct svůj názor. Chce to jenom chtít. A chce to jenom chtít, přesně tak, a to bych chtěl dokázat lidem, takže nesuďte vlastně něco podle médií nebo podle toho, co slyšíte špatně. A běžte do terénu. Tak, přesně. Honzo, děkuji, že jste byl hostem Pressklubu Rádia Frekvence 1. Probrali jsme nemilou situaci, ale i současný pohled na českou společnost a někdy příště opět naslyšenou. Děkuji. Mějte se.